A zrovna s těmi auty se objevilo i nařčení z korupce. Dost. Urážíte mě. Víte, co já pro tohle město všechno dělám? I ve svým volným čase? Ano, co? Tak například se pan starosta věnuje také charitě. Dobrý den. Konkrétně se u nás v zoo osobně objeví ve prospěch dětského domova. U vás? Mhm. No, teď jsem ti to říkal, Robíku, ne? Vidíte, o tom byste měla psát. Kdy to máme, Alberte? Ta akce už probíhá. Přišel jsem vás vyzvednout, tak jsme byli domluveni. A já jsem si myslel, že to je až za hodinu, no. Můžete jít s náma, aspoň to budete mít z první ruky. Dámy a pánové, abych vám to vysvětlil, tady pan starosta souhlasil s tím, že tu dnes bude dělat živý terč. Nechá se strefovat šlehačkovými dorty a peníze, které se vyberou, poputují do dětského domova. To je hezký a neotřelý. Neotřelý, přesně. Já jsem taky vlastně nikdy neviděl politika, který by si ze sebe takhle krásně dokázal udělat legraci. Tak další, prosím. Dejchat, ty vole, já nemůžu dejchat, dejchat kyslík. Jsi v pohodě? Co si myslíš, ty vole, si to podzkusit, ne? Tak si to užijte. Prosím, můžete. Kvůli enormnímu zájmu musíme zvýšit cenu dortu na 200. Tak kdo z vás má i přesto zájem? Jo? Já. A už se nemůžu dočkat. A sakra. Kolikže stojí ten jeden dort? 200? Mhm. Vezmu si jich rovnou 5. Děkujeme. Který z nich je betonovej? Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.